Dámy a pánové, Kurt Gödel je znám pracemi v několika oblastech logiky. Například ovlivnil teorii množin, má nějaké práce o intuicionistické logice a o souvislosti intuicionistické logiky a modální logiky. Známý je také Gödelův důkaz existence boží. Nějakou stopu Gödel nechal i ve fyzice. V téhle přednášce vám neřeknu nic o důkazu existence boží, to byla, myslím si, že spíš taková hříčka. Není to opravdová práce, není to článek, který by někde vyšel. Ale kdybyste na tohle třeba se chtěli podívat, tak doporučuji články Petra Hájka. Na tu stopu ve fyzice, kdybyste se chtěli podívat, tak se můžete zeptat přítomného profesora Novotného, nebo se podívat do knížky, která byla v roce 96 vydána tady v Brně ve spolupráci několika nakladatelství. Tam je pohled na Gödelovu práci z několika hledisek. O tom, co udělal Gödel v teorii množin nebo v té intuicionistické logice, možná bych trochu něco věděl, nicméně tato přednáška nebude ani o tom. Budeme tak nějak směřovat od začátku, od toho, o čem je logika, k těm jeho výsledkům o neúplnosti. S tím, že u toho výsledku o neúplnosti možná jste slyšeli, že Gödel vlastně znám takovou tou autoreferenční sentencí, která tvrdí svou vlastní nedokazatelnost, tak o tom taky nechci mluvit, protože chci nějak směřovat k tomu, čemu se říká strukturální důkaz první Gödelovy věty. Čili chci se pokusit nějak vysvětlit, že ty Gödelovy věty souvisejí ani ne tak, no možná taky s paradoxy, ale souvisejí taky s nějakými pojmy z teoretické informatiky, což jsou teda rekurzivní a rekurzivně spočetné množiny. Samozřejmě rozumíte, že se nějak budu pohybovat mezi dvěma úskalími. Říkal jsem si, že tu přednášku musím udržet na nějaké takové úvodní elementární úrovni, ale že nemůžu předpokládat žádné předběžné znalosti jiné, než by mohl mít třeba maturant se zájmem o matematiku, řekněme. Tak jsem si asi představoval posluchače. Ale je jasné, že teda pokud někdo něco o logice víte, tak takového posluchače možná zklamu, protože neřeknu všechny zajímavé věci, které by se k tomu dali říct. Na druhé straně, pokud se zajímáte spíš, řekněme, o filozofii vědy, historii vědy, tak k tomu se pokusím něco říct, ale přeci jenom jsem matematik té historii, nejsem tak úplně kompetentní, takže v tomhletom takové posluchače možná taky zklamu, z druhého důvodu, že přeci jenom o tom Gödelovi nelze mluvit bez použití aspoň nějakých formálních zápisů. Pár slov o několika bodech z Gödelova životopisu. Ve Wikipedii, v anglické verzi Wikipedie, se praví, že Gödel se narodil ve městě Brýn v Rakousku-Uhersku. No tak dobře, Rakousko-Uhersko, to jsme tady tehdy měli, ale k tomu Brýn jsem slyšel teda, že to není tak jistě, o tom víte víc.
víc než já, že to není úplně korektní. Samozřejmě, že tady bylo velké množství německy mluvícího obyvatelstva, ale bylo tady taky velké nebo větší množství česky mluvícího obyvatelstva. Jméno Brno se samozřejmě také používalo a jak jsem slyšel, bylo stejně oficiální jako to německé Brýn. Gödel tady chodil do školy, navštěvoval německé reálné gymnázium a v roce 1924 odešel studovat do Vídně. Ve Wikipedii se také praví, že Brno nebo české prostředí mu připadalo jako takový nějaký exil, což se mi zdá, že taky je sotva možné. Jiný významný člověk, který taky prožil většinu svého aktivního života ve Vídni, Sigmund Freud, který se také narodil tady poblíž, tak do českého vydání svých knih v roce 1937 napsal: jsem rád, že moje práce nakonec vycházejí i v češtině v mé vlasti. V mé vlasti, napsal Freud. Tak o Gödlovi není známo nic takového, že by něco takového říkal, ale neumím si představit, že by k tomu městu, kde se narodil a kde chodil do školy, neměl nějaký vztah. Kde také jeho rodiče se zúčastnili aktivně společenského života. Padla tady zmínka o té Pekařově ulici, tam úplně nevím, jak přesně ta historie byla. Paní doktorka Švandová někdo ze společnosti Kurta Gödla by vám to možná řekl přesněji, ale já jsem to slyšel tak, že větší jaksi vztah k tomu Gödlovi má dům Pelikova 7, kde je také umístěna pamětní deska na Gödla, péčí nynějších majitelů domu a také z iniciativy společnosti Kurta Gödla. Rakouské občanství přijal Gödel v roce 1929, což mi připadá taky historicky trošku zajímavé, protože to s tím rozpadem Rakousko-Uherska nebylo, jako když se dělilo Československo na Česko a Slovensko, když nastalo tohleto v roce 92, tak úřady věděly přesně, kdo má jaké občanství, ale potom rozpadu Rakouska jsem slyšel, že to bylo tak, že všichni obyvatelé těch nástupnických států si po nějakou dobu, poměrně velmi dlouhou, mohli vybrat občanství kteréhokoliv z těch nástupnických států. A že toto Gödel využil až teda zřejmě v roce 29. V roce 38, v té době, kdy byla podepsána Mnichovská smlouva, přibližně myslím, že to bylo několik dní potom, co byla podepsána Mnichovská smlouva, a vlastně několik měsíců po tom takzvaném Anschlussu, což bylo v březnu 1938, měl teda Gödel, se Gödel ženil, a potom ještě na podzim, to už bylo Rakousko součástí Německa, a už tady panovali ty, jak tomu tehdy říkali, nové pořádky, protože ty staré pořádky, kdy byla demokracie, ty teda už byly zavrženy. Tak jo, možná bych mohl zmínit v té době taky Freud, který na rozdíl od Gödla byl Žid,
tak měl už velké potíže v roce 38. Za cenu velkého vyjednávání, velké pomoci od různých přátel a taky taky hodně peněz ho to asi stálo, nebo možná nejenom jeho, emigroval Freud emigroval, ale Gödel zřejmě ještě mu to nepřipadalo tak nebezpečné být v tom Rakousku na podzim roku, kdy jsem říkal, na podzim roku 38, ano, a víceméně celou zimu strávil v Americe. To nebyla jeho první cesta do Ameriky, byla to druhá nebo třetí. V Americe pobýval většinou na Institute of Advanced Studies v Princetonu, ale také na University of Notre Dame v Indiáně. A tam odtud se k překvapení některých vrátil na jaře 39. Je dost možné, že litoval, protože tady byly už, no, ne, tady v té Vídni byly už změněné poměry. A Gödel pravděpodobně se už pocitoval nejistotu, protože jeho žádost, kterou už měl po dlouhou dobu podanou, o to, aby se stal docentem nových pořádků, tak se to tehdy jmenovalo, tak tomu nacisté říkali docent nových pořádků. A ta žádost vázla a nebylo jasné, jestli ten titul bude udělen. Takže Gödel se rozhodl, že bude emigrovat a po dobrodružné cestě přes Sibiř na podzim 39, takže už potom září 39, které my tady na západě považujeme za začátek války, tehdy už nebylo asi bezpečné, nebylo úplně jednoduché cestovat směrem na západ, takže po několika týdenní nebo dokonce několika měsíční cestě dorazil do Spojených států a tam už vlastně žil až do své smrti v roce 1978. Tak tohle je asi tak, co jsem chtěl připomenout z těch životopisných údajů. No a teď se pojďme podívat na tu trošku na tu historii logiky. Teda ne na tu historii, ale na nějaké vlastně spíš formality, protože v logice možná jste si všimli, taky se někdy říká formální logika, a to formální vůbec není myšleno pejorativně. Zabýváme se formulemi, formálními zápisy, což je naprosto přirozené, protože taková jakoby motivační myšlenka v logice už od dob toho zmíněného Aristotela zněla asi tak: to, co je pravda, bychom chtěli zjistit nějakým počítáním, nějakou kalkulací, nějakým algoritmem. Takže to jsem schválně řekl tak, aby se nikdo nedivil, že algoritmus dneska se počítá za jeden z důležitých logických pojmů. Důležitý pojem jak v logice, tak v teoretické informatice a vůbec, že logika souvisí s teoretickou informatikou. Tak, každý úvodní kurz logiky začíná tím, co by se dalo popsat jako analýza podmínek nebo vlastností nebo tvrzení. Když si vezmeme takovéto sdělení,
pokud vyhraji, tak buď si koupím auto, nebo pojedu do Chile. Tak z hlediska logického si můžeme všimnout, že tady je to slovo nebo, které znamená, že dvě tvrzení, buď to auto, nebo teda ta cesta do Chile, jsou spolu spojená disjunkcí. To nebo tomu se říká disjunkce. Ale ta, je tady, prosím vás, ještě jedna logická spojka, zatím za takovými obraty, jako když něco, pokud tohle, pak tohle, se také skrývá implikace. Takže tohleto tvrzení má vlastně takovouto formu. Ta implikace se většinou značí šipkou a tady disjunkce takovým to V, protože to asi má připomínat latinské slovo vel, nebo. A ta forma toho zeleně napsaného sdělení je teda takováto implikace, která v premise má teda to, co jsem tady označil V, že teda vyhraji, a pak je disjunkcí spojeno teda to, koupím auto, nebo C, pojedu do Chile. Můžeme si vlastně, no tak máme tady vlastně dvě z asi tak čtyř logických spojek, které se obvykle uvažují. Kromě té disjunkce a implikace je taky potřeba konjunkce, anebo negace. Tak negaci tady zatím nemáme, ani konjunkci, ale dojde na to. A prosím vás, musíte mávnout rukou nad tím, že se tomu všem těm čtyřem věcem říká logické spojky, ačkoliv ta negace samozřejmě nic s ničím nespojuje. Ta negace, to je unární spojka, která patří k jednomu tvrzení. No a ještě bych možná měl říct něco o té implikaci. Když po nějakém čase zjistíte, že jsem si koupil auto, tak to tvrzení, které je tady napsané, musíte uznat, že je pravdivé. Protože ta implikace se považuje za pravdivou tehdy, když její závěr je pravdivý. To, že jsem si koupil auto, to ještě neříká nic o tom, jestli jsem vyhrál nebo nevyhrál, a to, že jsem řekl, co udělám, když vyhraji, to ještě jsem si nezakázal udělat něco, i když nevyhraji. No a ještě k té disjunkci. U té disjunkce taky je důležité, že i když zjistíte, že i jsem si koupil auto, i jsem jel do Chile, tak pořád je ta disjunkce pravdivá, protože ta disjunkce teda znamená, že buď je pravda jedno, nebo to druhé, nebo obojí. Nebo obojí, jo? Protože ta disjunkce se obvykle chápe jako takzvaná nevylučovací. A možná, že vlastně i česká gramatika to trošičku reflektuje, protože kdybychom chtěli použít vylučovací disjunkci, tak sem před to nebo bychom možná napsali čárku. No tak potud logické spojky. A logické spojky jsou vlastně ještě vlastně k té implikaci je důležitá tahle ta věc. Ta implikace se považuje za pravdivou, když ten její závěr je pravdivý. Jo? Takže když platí tady to A nebo C, tak celá ta disjunkce je pravda bez ohledu na to, jestli platí nebo neplatí to V. Ale na druhé straně, když to V neplatí, tak se ta disjunkce taky považuje za pravdivou. Protože říkal jsem, když vyhraji, tak udělám tohle. No a když jsem nevyhrál, tak je to prostě splněno. Takže když vyhraji, tak něco. No, což může znít někdy trošku paradoxně, ale i v přirozené řeči vlastně jsou takové příklady, které prozrazují, že to vlastně tak chápeme. Jo, když jsou takové známé příklady toho druhu, jestli máš pravdu, tak já jsem papež. Jo, to se považuje za pravdivé, ta implikace se považuje prostě za pravdivou, i když ta premisa pravdivá není, nebo naopak ta implikace se považuje za pravdivou jenom tehdy, když ta premisa je pravda a ten závěr pravda není.
No, tak to jsou teda ty logické spojky, to jsou teda čtyři z, řekněme, že šesti logických symbolů, protože pak máme ještě kvantifikátory. Z nichž jeden se píše takto, jako takové obrácené A, a to obrácené A asi taky pochází z anglického all, a ten kvantifikátor by se v angličtině četl for all, pro všechna. A pak ještě existenční kvantifikátor, který by se četl existuje. No, tak tohle to je takový v mé oblíbené knize od Papa Dimitriua, která se jmenuje Úvod do výpočtové složitosti, tak toho autora napadlo vzít si americkou, prý jsou to dva verše z americké populární písně, a podívat se na jejich logickou strukturu. No tak ta logická struktura, tady jsou vlastně ty dva verše jsou spolu vlastně spojeny konjunkcí, protože se tvrdí obojí. Každý miluje mého broučka, můj brouček nemiluje nikoho kromě mne. No, takže konjunkce, tady máme tu konjunkci, dvě tvrzení jsou spolu spojena konjunkcí. A teď tady je napsáno, řekněme, že to L znamená, že miluje, tak teda každé X miluje to B, toho broučka. A teďko, kromě toho je tady napsáno, teď je tady trošku taková potíž, jak říct, že nikoho kromě mne. Jo, a to, že nikoho kromě mne, to je teda v tom symbolismu, který máme, řečeno takto. Každé y, pokud to y je takové, že b miluje y, tak to y je m. Jo, tak řekněme, že to b znamená tady to baby, čili toho broučka, a m znamená teda me. No a tohle teda zase tady máme tu implikaci, jo, a rovnítko můžeme samozřejmě taky považovat za logický symbol. Jo, a možná prosím tě ještě, prosím vás ještě vezměte na vědomí tohleto, všechny ty barevné texty, všechny ty zelené texty, které tady mám, tak ty jsou zelené proto, že si máte za nimi představit symbolický zápis. Jo, všechny ty zelené texty jsou vlastně formalizovatelné. No, tak tady máme teda ty kvantifikátory. A ještě prosím vás jeden takový příklad teď z matematiky. Kdybychom chtěli napsat symbolicky, že nějaké číslo x je prvočíslo, tak x je prvočíslo tehdy, tak jednak to nesmí být jednička, jedničku prostě jaksi vlastním rozhodnutím, úředním rozhodnutím neuznáváme za prvočíslo, ale teď tady za tou konjunkcí je řečeno to podstatné a je tady použit symbol pro dělitelnost. Tahle ta kolmá čára, kterou prosím vás čtěte, že V je dělitel toho X. Jo? Doufám, že nikoho nepřekvapí, nebo že tohle to je pro vás stravitelné, o mnoho horší formalismus tady už nebude. 3 je dělitel šestky třeba, jo? Protože 3 je dělitel šestky. 3 je 4 je dělitel 12. Jo? To, že něco je dělitel, to se dá říct dvěma způsoby. Buď to tak, že to U je dělitel toho X, buď to V je dělitel toho X, se dá říct buď to tak, že se to V dá vynásobit nějakým U, tak aby vyšlo x, tak tady máme použitý ten existenční kvantifikátor. Existuje u, kterým když vynásobíte to v, tak dostanete x, a nebo kdybych použil takovýto symbol, který někdy se vyskytuje v programovacích jazycích, x dělím se zbytkem tím v, mod je zbytek a ten zbytek teda vyjde 0. Jo, tak když to prosím vás překoukneme, tak jsou tady tvrzení, což jsou tady na začátku, a tady je vlastnost, jo? Jenom abych vysvětlil, že máme vlastnosti nebo podmínky a nebo tvrzení. A ty se liší od sebe tím, že tady v té vlastnosti nebo podmínce je něco, čemu říkáme volná proměna, když to v tom tvrzení nejsou žádné volné proměny.
Ale my v logice nejenom chceme analyzovat ta tvrzení, ale chceme analyzovat také argumenty nebo důkazy. Vlastně ještě jednu věc bych tady rád poznamenal. Některé ty příklady jsou takzvaně z přirozeného jazyka a ten třetí příklad je z matematiky. Jo? Což tady mám ani ne tak proto, že bych si myslel, že ty příklady z přirozeného jazyka jsou pro vás přirozenější a přístupnější. Já si myslím, že ten matematický příklad je nakonec takový nejpochopitelnější na to, když chcete vysvětlit, k čemu jsou logické spojky. Ale chci tady zdůraznit, že není nějaká speciální logika potřebná pro matematiku a že logika je prostě logika a používáme tu samou logiku i v matematice, i v přirozené řeči. Proto jsem tady se snažil smíchat takové forma, teda matematické i nematematické příklady. No, tak teď nějaké argumenty. Představte si, že máme tvrzení, že ať je k jakékoliv, tak když napíšeme 100k plus 67, tak dostaneme prvočíslo. Jo, takže bavíme se tady o takové implikaci, která říká, že 100k plus 67 je vždycky prvočíslo. No, tak teď můžu usoudit dobře, tak já si teda za k vezmu nulu a výsledek je, že 67 je prvočíslo. Vezmu jedničku a vyjde mi, že 167 je prvočíslo, anebo dvojku a vyjde mi, že 267 je prvočíslo. Jo? Takže máme tady co dělat se třemi implikacemi. Jedna říká, že když pro všechna k, tak 67, druhá, když pro všechna k, tak 167 a třetí, když pro všechna k, tak 267. A všechny ty tři implikace jsou, prosím vás, pravdivé. A to je v souladu s tím, co jsem předtím teda říkal o té implikaci, protože ta poslední, když všechna k, když každé číslo tvaru 100k plus 67 je prvo číslo, tak také 267. Je pravdivá, protože 267 sice prvo číslo není, ale taky není pravda, že každé číslo tvaru 100k plus 67 je prvo číslo. Jo? Takže ta poslední implikace je pravdivá z toho důvodu, který jsem tady říkal, že ta její premisa je nepravdivá. Ty zbývající dvě implikace jsou pravdivé taky, vlastně ze dvou důvodů. Jednak, že pořád ta premisa té implikace, která je pořád ta sama, tak je pořád nepravdivá, ale kromě toho 67 a myslím, že i 167 teda prvočísla jsou. No, tak tohle jsem, tak tady není vlastně žádný, tady je takový jednoduchý argument, jeden krok, kterému se může říkat konkretizace nebo instanciace. Jo, a Ten krok má buď tu podobu, že když řeknu, že když vím, že pro každé k něco, tak i pro moje k. A nebo je tady ještě duální tvar pro existenční kvantifikátor, který má ten tvar, že když vím o nějakém objektu, který má nějakou vlastnost, tak můžu tvrdit, že existuje objekt, který má takovou vlastnost. No, tak to je takový jednoduchý krok, kterému se taky říká instanciace nebo konkretizace. Když vím, že prezident Reagan byl předtím herec, nebo když vím, že prezident Kaczyński byl předtím herec, tak můžu říct, že existují prezidenti, kteří předtím byli herci a z těch dvou příkladů by mi byl stačil jenom jeden, protože ten existenční kvantifikátor je splněn, když víme o alespoň jednom příkladu. No, když bychom se vrátili k té americké populární písni, tak tam máme teda ty dva předpoklady. Každý miluje tu B a kdykoliv B miluje někoho, tak ten někdo je mý.
Já jsem tady radši ještě nenapsal, co z toho plyne, protože to usoudíme takovým jednoduchým důkazem. Jo. To je takový, no tak pojďte se na to podívat. Když máme ten předpoklad, že pro každé x, lxb, tak za to teď můžeme použít to, čemu jsem říkal, teda konkretizace nebo instanciace a usoudit, že teda taky b. Takže máme L, B, B. Jo. A tady tu konkretizaci můžeme aplikovat i tady na tu druhou část a usoudit, že když každé Y, tak teda i M, anebo i B. Můžeme si vybrat. Jo. Když každé, tak i M, nebo i B. Tak si vybereme taky B. Jo. Takže teď tady za to y jsme dosadili b a máme teda takovouto implikaci. No a teď teda jednak víme, že lbb a jednak víme implikaci, která říká, že když lbb, tak b se rovná m. Takže jsme usoudili, teď teda se to prozradilo, co jsem tady chtěl dokázat, že b a m teda je tatáž osoba, jo? Tak to je takový trochu nezamýšlený efekt, no, takový žert od toho papa Dimitriua, který se rozhodl teda logicky vzít si ty dva verše v populární písni a logicky analyzovat a vyšlo mu tohleto. K té dělitelnosti, na tu dělitelnost se prosím vás ještě pojďme podívat, vezmeme si tvrzení, že když číslo 3 je dělitelem nějakého součinu A krát B, tak to musí být, protože 3 je dělitelem buď toho čísla A nebo toho čísla B. Jo, a podíváme se na to, jestli bychom tohleto uměli dokázat. Tak tady je něco, co by se možná dalo popsat jako důkaz sporem nebo důkaz kontrapozicí. Tak myslíme si, že nám někdo dá nějaká dvě čísla A a B. A budeme předpokládat, že 3 není dělitel ani toho A, ani není dělitel toho B. Já doufám, je to stravitelné, jo? Že tady máme tu negaci použitou a 3 není dělitelem toho A, ani 3 není dělitelem toho B. No, tak co to znamená, že 3 není dělitelem toho A? Když A dělíme 3, tak dostaneme nějaký nenulový zbytek, ale ten nenulový zbytek může být jednička nebo dvojka. Takže dobře. A teda dává zbytek buď 1 nebo 2 při dělení 3, takže A si můžeme napsat ve tvaru 3i plus 1 nebo 3i plus 2, jo? Zbytek 1 nebo zbytek 2, ale nikoli v 3i plus 0, protože to by teda ta trojka byla dělitelem. Totéž můžeme udělat s tím druhým číslem B, tak B si zase napíšeme jako 3e plus 1 nebo 3e plus 2. A ten třetí případ, že by ten zbytek byl 0, tak ten je vyloučen, protože předpokládáme, že trojka není dělitel toho B. Tak zbytek je 1 nebo zbytek je 2. Jo? Tak jste doufám se mnou, o moc složitější úvaha tady už nebude. Teď se podíváme na ten součin A krát B, jo. Takže máme tady A je tohle nebo tohle a B je tohle nebo tohle a teď to spolu teda vynásobíme. V tom případě, když A je 3i plus 1 a B je 3e plus 1, tak A krát B si napíšeme takhle. A toto číslo uznejte, že je příznivé, protože tady z té devítky trojky se dá vytknout trojka. Takže to A krát B nám vlastně vyšlo jako nějaký násobek 3 plus jednička. Takže to A krát B teda není dělitelné 3. Dává zbytek 1. V tom druhém případě, když by A bylo 3i plus 2 a B bylo 3e plus 1, tak zase můžeme vypočítat A krát B. Teď nám tady vyjde podobný, ale trochu jiný výsledek. Zase tady máme 3 věci dělitelné 3, čili dohromady nějaký násobek 3 a zbytek 2, takže číslo není dělitelné 3.
tento případ je symetrický. No a když A je 3i plus 2 a B je 3j plus 2, tak teď ten součin, teď tady to 2 krát 2, jasně, jak jsem násobil, že jo? 3i krát 3j je 9i, 3i a tak dále. A ten poslední z těch čtyř kroků je 2 krát 2 je 4. Ale 4 jsem si tady napsal jako 3 plus 1, aby bylo jasné, že tady je násobek 3 a zbytek 1. Jo? Takže ve všech případech, kdy A ani B nejsou dělitelné třemi, tak to A krát B nemůže být dělitelný třemi. Čili naopak, když A krát B je dělitelné třemi, tak buď A nebo B musí být dělitelné třemi. Pochopitelný důkaz to je? Doufám, že jo. No, tak takovýto důkaz, všechno, co je napsáno na tomto slajdu, ve všech případech nám teda vyšlo, že no, to, co jsem řekl, takže vlastně to, co jsme si tady naplánovali, tak je dokázáno. No a teď, kdybychom byli někde v algebře nebo pro matematika, je to teda vyřešené, máme tady nějaké příklady důkazů. Důkazy jsou k tomu, abychom zjistili, co je pravda. Zjistili jsme, co je pravda, takže se můžeme zabývat nějakými dalšími problémy. Ale z hlediska logického všechny ty důkazy se můžeme snažit analyzovat z různých hledisek. Jedno hledisko je, jaké logické kroky se tady vyskytují. Tak jeden z těch kroků je teda ta konkretizace, čili ta instanciace, která byla použita třeba tadyhle, když každé x, tak i b. Pak další logický krok by se dal popsat jako generalizace. A to je tohleto, že máme dokázat tvrzení, které říká, že pro každé A a pro každé B něco. Tak někde v matematickém článku každý takovýto důkaz musí začínat slovy dobře, tak nechť A a B jsou dána. Kdo se někde v nějakém úvodním kurzu matematiky, třeba na univerzitě, poprvé setká s kvantifikátory, tak obvykle takový, řekněme, praktický postup, jak mu vysvětlit ty kvantifikátory, je představit si zatím takovou jako hru dvou hráčů, kde každý ten hráč má ale jenom jeden tah a nejdřív táhne ten protihráč. A ten protihráč táhne tak, že volí A a B. A s těmi A a B my musíme pracovat, protože my tvrdíme, že pro každé A a B, tak teď musíme zdůvodnit, že pro ta jeho A a B platí něco. Jo? Takže my tu jeho volbu, my ten jeho tah nemůžeme ovlivnit, to táhne on, my musíme pracovat s tím A a B, které nám dá. A když tohle, ale máme pozor, máme jednu velkou výhodu, že náš tah je až potom, takže my si ta jeho A a B můžeme prohlédnout a pak s nimi teprve pracovat, jo? Pak o nich teda něco říkat. Například můžeme dělat něco, co se dá popsat jako rozbor případů. Jo, ten rozbor případů říká, buď nastane tohle, nebo tohle, nebo tohle, nebo tohle, čtyři, v našem případě čtyři možnosti, nic jiného nastat nemůže a všechny čtyři případy jsou pro nás příznivé. Jo, takže to je z hlediska těch logických kroků a ještě teda přeci jenom k té generalizaci, protože to je taková nejzapeklitější. Důkaz začíná, nechť jsou dána A a B, jejich volbu nemůžeme ovlivnit, ale zjistíme, že nejsou taková zlova jiná A a B, která by se nám nehodila, takže na konci můžeme usoudit, to už tady není napsáno, ale na konci v tom matematickém důkazu může být A a B byla libovolná, takže platí, že pro každé A a pro každé B. No, tak to je teda ta logická analýza, možná ještě bych upozornil to, že máme implikaci tvaru, já nevím, E šipka F a kromě toho její premisu E, a teď z toho usoudíme to F, jo, ten závěr, tak tomu se říká modus ponens. Jo, takže z logického hlediska jsou tady takovéto logické kroky.
rozbor případů, konkretizace, generalizace, modus ponens. Všechny ty důkazy ještě můžeme analyzovat z jiného hlediska, a sice jaké matematické předpoklady se v těch důkazech vyskytly. Tady například, když jsme násobili to A krát B, tak jsme určitě použili distributivní pravidlo, protože jsme si říkali, že třeba tady to toto krát toto vynásobíme tak, že řekneme 3i krát tohle plus 2 krát tohle. Jo? Distributivní pravidlo pro počítání s přirozenými čísly. Tady v těch nahoře, v těch horních důkazech nebyly vlastně žádné předpoklady, ale tenhle ten důkaz je možné analyzovat z hlediska těch použitých předpokladů. Ten třetí důkaz o té dělitelnosti a o těch prvočíslech by vás mohlo napadnout, teda, že zobecníte a že se nebudete bavit jenom o trojce, ale třeba o pětce. Tak co kdybychom tady místo té trojky měli pětku a tvrdili bychom, že když pětka dělí nějaký součin, tak musí dělit některý z těch činitelů. No tak co by se prosím vás stalo, byste asi dokázali říct, ty zbytky, které při dělení třemi tady připadají v úvahu dva, tak teď by byly čtyři u toho A a čtyři u toho B. Takže tady, kde zvažuju čtyři případy, tak bych měl teda 16 případů. O něco delší důkaz, ale umíte si představit, že důkaz by taky dopadl dobře, že jo? Kdybych měl dvojku, tak ten důkaz by taky dopadl dobře, protože to by se vlastně redukovalo na tvrzení, že součin dvou lichých čísel je lichý číslo. Kdybych místo pětky měl sedmičku, tak bych měl ještě další důkaz, protože místo těchto čtyř řádků bych tady měl, no kolik, 36, 6x6. Sedmičku. No ale kdybych měl třeba čtyřku, tak co by se stalo se čtyřkou? No pro čtyřku by se mi to nepodařilo dokázat, protože pro čtyřku to není pravda. No není. Čtyřka dělí součin 2x6, ale čtyřka nedělí dvojku ani šestku. Jo, takže teď by vás vlastně, teď jsme u toho, že jo, tohle to je taková vlastnost, kterou mají všechno prvočísla. A místo té trojky tady by tady mohlo být libovolné prvočíslo, takže bychom mohli uvažovat tvrzení, že jakékoliv prvočíslo, když dělí součin, tak dělí některý z těch činitelů. Jo. A pro jakékoliv prvočíslo byste dokázali napsat takovýto důkaz, ale pro větší prvočíslo větší. Jo, takže teď jsme se dostali k poměrně zajímavé otázce, jestli jsme dokázali tvrzení, že každé prvočíslo, které dělí nějaký součin, tak musí dělit některý z těch činitelů. Jo, a možná že tohle to je pro někoho mírně překvapivá odpověď, ale nedokázali. Takový důkaz tady prostě nemáme. Toho obecného tvrzení. Jo, to není tak. Mám za úkol dokázat obecné tvrzení, které říká, že každé prvočíslo něco. Tak já si mám teda představit, že mi ten protihráč dá to prvočíslo a teď teda to a takhle píšu ten důkaz, ale nemůžu mu říct, tak jaké prvočíslo tě zajímá a já pak budu dokazovat, že psát jiný důkaz pro to jiné prvočíslo. Jo, takže tohle to je možná taky takový jako zajímavý bod v té logické analýze. No, takže to pojďme teda nějak shrnout. Všechna ta logická pravidla, o kterých jsem tady před chvilkou mluvil, jako jsou teda ty konkretizace, čili specifikace, modus ponens, generalizace, tak se dají zapsat takto. Nějak takto, takhle je třeba ten rozbor případů. Když A plyne z B a A plyne taky z non-B, tak prostě platí A. Jo, tak to je ten rozbor případů. A to, že to pravidlo je definováno čistě syntakticky, takže to o tom, že to pravidlo je správně použito, by klidně mohl rozhodovat počítač.
No, my můžeme jít ale ještě dál a říci si, pořád ty samé logické obraty se vyskytují v úplně všech matematických důkazech. Tak jestli pak existuje něco, jestli pak si můžeme vymyslet nějaké logické obraty, teda ještě další. No a o této situaci můžeme si vymyslet něco, čemu se říká logický kalkulus. Ten kalkulus teda říká, že ten kalkulus vypadá tak, že si do něj vezmeme něco, co se jmenuje logické axiomy a odvozovací pravidla. Dneska se uvažují hilbertovské kalkuly nebo gensenovské. Každý ten kalkulus má nějaká odvozovací pravidla, nějaké axiomy. Jo, vlastně teď mě napadá, že Gensen shodou okolností je další člověk, který se nám sem hodí, tak je to jeden z těch německy mluvících lidí, kteří působili tady někde nedaleko. Gensen v Praze, konkrétně na německé univerzitě v době, kdy české vysoké školy byly zavřeny, ale Gensen není jako Gödel nebo jako Freud, to je prostě Němec z Německa, který ve 30. letech teda získal místo v Praze. Takže o tom nemůžu spekulovat, jestli měl nějaký vztah k českému prostředí. No a zpátky k těm kalkulům a k těm logickým krokům. Věta o úplnosti, nechci tady psát, abych vás nezatěžoval přílišným formalismem, ale dá se interpretovat tak, že když si šikovně sestavíme ta odvozovací pravidla a ty logické axiomy, tak můžeme dokázat, že už nic dalšího nepotřebujeme. Z toho, co máme, z těch pravidel a axiomů, se prostě dá dokázat všechno, co má nějaký důkaz. Tak k té větě o úplnosti pro ten Hilbert a všechna další odvozovací pravidla, která byste si případně vymysleli, tak už jsou vlastně zbytečná, protože jsou odvoditelná z těch, která máte. Důkaz věty o úplnosti se také připisuje Gödlovi. Gödel je vlastně známý dvěma články, jeden z roku 30 a jeden z roku 31. Ten první obsahuje vlastně víceméně Gödlovu disertaci a ta disertace teda obsahuje důkaz věty o úplnosti. S tím, že toto se vlastně dnes nepovažuje za nějaký velmi překvapivý výsledek větou o úplnosti na, řekněme, matematických fakultách, může končit úvodní kurz logiky. Ale ten článek nechci říkat, že je nezajímavý, protože jednak je v něm metoda, která by asi stála za prohlédnutí. Dneska se používají jiné metody, než jsou v tom článku. A jednak pro nějakou historickou práci by možná bylo zajímavé zjistit, jestli Gödel opravdu byl první, kdo měl nějaké povědomí o tom, že ta věta o úplnosti platí. Jsou nějaké náznaky, že možná, že ne, protože třeba s Kolem měl docela zajímavé výsledky z teorie modelů a tak možná, že jako dobře bez věty o úplnosti, ale je taky možné nebo myslitelné, že Gödel si prostě rozmyslel a pečlivě sepsal něco, co tak nějak v tom povědomí té odborné veřejnosti bylo. Na rozdíl od té věty o neúplnosti v tom článku z roku 31. No a to všechno, co tady povídám, tak má nějaký, řekněme, algoritmický aspekt, protože k tomu, co jsem říkal na začátku, že vlastně ta myšlenka za tou logikou je zjistit to, co je pravda, tak zjistit nějakým algoritmem, tak teď vlastně vidíme, co se dá a co se nedá.
Jo. Na jednu stranu můžeme si vymyslet ten kalkulus, můžeme, ten kalkulus je úplný, takže vidíme, že v tom kalkulu je možné formalizovat všechny důkazy, které si dokážete vymyslet, a ta pravidla v tom kalkulu jsou definována čistě syntakticky, takže o tom, že něco je správně napsaný důkaz, by klidně mohl rozhodovat počítač. Kdybychom autora nějakého matematického článku přinutili napsat ten jeho důkaz dostatečně podrobně, tak správnost toho důkazu by klidně mohl verifikovat počítač. Ale verifikovat správnost toho důkazu je něco úplně jiného, než ten důkaz vymyslet. Protože ten počítač vám neřekne, jak ty kroky, které podle toho kalkulu můžete dělat, tak jak je spolu nakombinovat, aby jste dospěli k tomu, k čemu chcete dospět. Jo. Tak tohle to někde jsem viděl takovýto citát, že teda Leibniz mluvil o ars inveniendi a ars judicandi, což teda mělo být tohleto upozornění na to, že je rozdíl něco vymyslet a něco jiného je ověřit správnost něčeho, co už vymyslel někdo jiný. Takže vlastně Leibniz možná, že kolik už je to století, dvě nebo možná tři spíš, tušil to, co se dneska v teoretické informatice dělá. A to jsou ty rekurzivní a rekurzivně spočetné množiny. No a k té logické analýze, k tomu, jak jsem tam mluvil o tom, že se podíváme, jaké matematické předpoklady byly použity v tom důkazu, tak k tomu bych chtěl říct tohleto. Vždycky, než se pustíme do nějaké analýzy, tak si řekneme, jaký jazyk vlastně, čili jaké symboly, ty jazyk je tady takové domluvené slovo pro seznam symbolů, které připouštíme, aby se vyskytly v těch formulích, které chceme psát. No a teď jsou tady matematické předpoklady. No a matematické předpoklady, to je třeba ta distributivita násobení, anebo taky se tam, možná jste si někdo všimli, použila jednoznačnost toho dělení se zbytkem, jo? Protože jsem si řekl, že A krát B jsem napsal jako 3x něco plus 2, takže mi vyšel zbytek 2. A když mi vyšel zbytek 2, tak mi nemohl vyjít zbytek 0, takže mám číslo, které není dělitelné 3, jo? Takže jsem použil vlastně nějaký předpoklad o jednoznačnosti dělení se zbytkem, jo? Jednoznačnosti toho zbytku. No a tím, že si napíšete, že si ujasníte ty předpoklady, použité v těch důkazech, tak tím se dopracujete k něčemu, co se dá popsat jako axiomatická teorie. Ta teorie vždycky má teda jazyk a nějaký seznam předpokladů, kterým se říká axiomy té teorie. No a to, že se koukáme na strukturu přirozených čísel, kterou teda značím takto, a tady je naznačeno, že to je množina přirozených čísel a teď ten jazyk. Jo? A u toho jazyku je důležité, že teda je v něm i symbol pro sčítání, i symbol pro násobení. Oba dva ty symboly jsme použili v těch úvahách o té dělitelnosti. Takže ta struktura, to je teda nosná množina plus teda nějaké symboly nebo realizace symbolů. No a ta Peanova aritmetika, o které vlastně mluví ty věty o neúplnosti, tak to je pokus, nebo dá se říct vážný pokus o axiomatizaci té struktury. Axiomatizací té struktury si myslí to, že z té struktury vypozorujeme nějaké axiomy, ty prohlásíme za axiomy a pak si položíme otázku, jestli pak z těchto axiomů se dá dokázat všechno, co platí v té struktuře. No. Ta struktura přirozených čísel, o té ještě budeme teda mluvit, ale jestli se nám to nepodaří vykoukat ty axiomy, tak to se nám podařilo vykoukat ty axiomy, to je ta Peanova aritmetika, ale dokázat, že v té teorii je dokazatelné všechno, co platí v té struktuře, jo? To je to, co se dlouho nedařilo, tak si můžeme vzít zatím nějakou jednodušší strukturu.
Například si vezmu do toho jazyka jenom symbol pro uspořádání. Zůstanou přirozený čísel, ale teď symbol jenom pro uspořádání. No a teď si řeknu, co z toho, co se dá říct v tomto jazyce, kde mám jenom to uspořádání, tak platí v té struktuře přirozených čísel. No tak teda uspořádání je transitivní. Když x je menší než y menší než z, tak x je menší než z. Když x je menší než y, tak nemůže naopak být y menší než x. No a když x a y jsou různá, tak jedno musí být menší než to druhé. Tak to jsou takové tři axiomy. Teď teda, možná že bych se mohl i zeptat, kdybych byl ve škole, tak bych se zeptal, co by vás ještě tak napadlo, že můžeme tvrdit a že tam očividně platí. No tak teda existuje takové číslo, že žádné y už není menší. Tak to je nula, si můžeme říct potichu, až na to, že nulu jsme si nedali do toho jazyka. Jo? Nicméně tady se mluví o té nule. No a teď ještě. Když mám teda y větší než x, tak... Špatně jsem to přečet. Když mám libovolné x, tak k tomu x si můžu vzít takové y, které je nejmenší mezi většími. Jo, tady je napsáno, že y je větší, ale mezi tím x a y neexistuje žádné v. Jo, ke každému x existuje číslo, které je větší, ale navíc nejmenší mezi většími. No a něco podobného můžeme říct o těch menších číslech než x, ale tady je to trošku složitější, protože když mám x, že, tak zase mluvím o tom, že mám číslo, k tomu x mám číslo z, takové, že mezi z a x není nic. Z je menší než x a mezi z a x není nic. Ale to můžu tvrdit jenom tehdy, kdy tady musím nějak zařídit to, že mluvím jenom o těch x, která nejsou nula. Jo, to je pravda pro všechna x, kromě toho úplně nejmenšího prvku, že mezi těmi menšími než to, co mám, existuje největší. No a ku podivu tohle to je takový podle mě pěkný školní příklad, protože o tomto se dá dokázat, že mám něco, čemu se říká úplná teorie. Těch šest axiomů, které tady jsou napsané, tak z nich se dá dokázat všechno, co platí v té struktuře, kterou jsme si tam naplánovali. To je hezké, ne? No a podobně to dopadne, když si místo toho uspořádání vezmu sčítání. Když si vezmu sčítání, tak tam nula, ta je tam jenom pro pohodlnost, protože kdyby tam nebyla, tak o té nule můžu mluvit, protože nula je takové číslo A, že pro každé B platí, že B plus A je B, jo, neutrální prvek té operace. Jo. Tak nula je tady jenom pro pohodlnost. A tento příklad vlastně s tím sčítáním, tak ten vlastně v jistém smyslu zahrnuje ten příklad s tím uspořádáním, protože když mám sčítání, tak mám vlastně i uspořádání, protože x je menší než y, tehdy, když se k x dá přičíst něco tak, aby vyšlo y. No, můžu vzít taky reálná čísla s uspořádáním, reálná čísla se sčítáním. Tady to zas dopadne celkem snadno a pohodlně, ačkoliv je to trošku jiný příklad než tenhle ten. V oboru reálných čísel nemůžu říct, protože tam mám teda i čísla záporná, jo, tak tady není jasné, jak bych měl definovat uspořádání, když mám jenom sčítání. No a ku podivu, i když mám i to sčítání, i to násobení, tak pořád je to tak, že můžete udělat to, co jsem tady před chvilkou trochu naznačil, že z té struktury vypozorujete nějaké axiomy a o těch axiomech se vám pak podaří dokázat, že to už je všechno. Nic se nemusí přidávat, protože ty axiomy už tvoří úplnou teorii.
tady z těch čtyř příkladů, tyhle ty dva prostřední, to jsou prosím vás takové, řekněme, školní příklady, o kterých na svých kurzech rád vykládám, pokud zbyde nějaký čas. Tohle to je trošku pracnější příklad, vlastně je to celkem slavný výsledek, říká se tomu Pressburgerova aritmetika. A je to výsledek z roku 1929, kdy Pressburger udělal tohleto, napsal teorii, která axiomatizuje tuhletu strukturu. No a to je výsledek, který vzbudil v té době poměrně velký optimismus. Myslím si, že hlavně Hilbert tomuhle tomu věřil, že teda sčítání, dobře, tak teď už to násobení, to dá asi víc práce, ale už jsme blízko. Jo, tady je důležité, že tady nemáme tu strukturu přirozených čísel, čili tu strukturu, kde máme to sčítání i násobení. Jo. Tady se to vlastně jeví tak, a je to teda pravda, že ta struktura reálných čísel je jednodušší než ta struktura přirozených čísel, což by člověk možná neřekl. No, to, že ta struktura, tu strukturu reálných čísel, v té struktuře reálných čísel, tam už třeba to uspořádání definovatelné je, protože každé kladné číslo ve struktuře reálných čísel lze odmocnit, takže x je menší než y tehdy, když se k x dá přičíst nějaké číslo tvaru v na druhou, tak aby vyšlo y. Jo? Tak tady vlastně máme i to uspořádání. No a to, že tu strukturu reálných čísel lze axiomatizovat, to je teda pozdější výsledek, ten Gödel měl datum 31 a tohleto je později, myslím, že ze 40. let, slavný Tarského výsledek o axiomatizaci struktury reálných čísel. No, takže otázka je, čím je teda ta struktura přirozených čísel, když si tam teda dáme i to sčítání, to násobení, čím je tedy jiná. Trochu, co se stane jiného, je trochu vidět z toho mého příkladu, kde jsem říkal, dobře, pro trojku jsme to dokázali, pro dvojku taky, pro pětku taky, pro sedmičku taky, ale úplně jiným důkazem. Jo, tak jestli pak po každé úplně jiným důkazem, jo, tak jestli pak by se náhodou nemohlo stát tohleto. Jestli co můžeme říct o této situaci, že všechny ty instance pro nulu, jo, pro jedničku, jo, pro dvojku, jo, pro všechny, je to dokazatelné, ale po každé jiným důkazem, ale to tvrzení pro každé x v x to teda dokazatelné není. Ten příklad, který jsem naznačil, tak ten příklad, který jsem řekl, tak ten tak trochu naznačuje, jak to myslím, ale není to ten příklad, který hledáme. Protože jo, ten příklad, který tam máme, ten naznačuje tuhletu sentenci. Jo, za to fí, že bychom vzali tuhletu vlastnost čísla x, že když x je prvočíslo, tak kdykoliv dělí součin, tak dělí některý z těch činitelů. Ale ten... To asi už nemáme čas, já tam někde vzadu mám dodatek, kdyby se použila Bezutova věta, tak bychom mohli dokázat, že tohle to je, jo, že existuje i důkaz toho univerzálního tvrzení, které říká pro každé x v x. Jo. Tak ten příklad s tím, to není prostě ten příklad, který se nám hodí. Nicméně, teď jsme se už dopracovali teda k té Gödlově větě. Gödlova věta se dá vyslovit tak, že no, sice tohle to není ten příklad, ale takový příklad pro takové pěkné teorie, jako je Peánova aritmetika, vždycky existuje. Jo, vždycky existuje formule φ, jejíž všechny instance se dokázat dají. Všechny instance se dokázat dají, takže v tomto smyslu tu formuli pro každé x v x můžeme považovat za pravdivou. V tom smyslu, že pro každé to n můžeme napsat důkaz, když mi řeknete to n, ale nemáme důkaz toho tvrzení pro každé x v x. Nevím, jestli se mi to podařilo vysvětlit tak, že se nemáte divit, že existuje takový, jsou taky autoři, kteří v tom hledají nějakou
nějakou závadu v logice a přemýšlejí, jak logiku poupravit, aby to dopadlo tak, že když všechny ty instance ano, takže i ta univerzální kvantifikace ano a je dokazatelná, ale to já si myslím, že není správné, že tak, jak je to tady popsané, takže to je prostě normální. Když mám důkazy pro ty všechny instance, tak proč by měl existovat nějaký souhrný důkaz toho obecného tvrzení? V teoretické takové dva důležité pojmy z teoretické informatiky je množina rekurzivní a množina rekurzivně spočetná. Rekurzivní znamená, že existuje algoritmus, který rozhoduje, co v té množině a co v té množině není. Představujte si třeba množina všech prvočísel, množina všech sudých čísel. Existuje algoritmus, který rozpozná, co je a co není prvočíslo. Existuje algoritmus, který rozpozná, co je a co není sudé číslo. Takže to je typický příklad rekurzivní množiny. Pak ještě může být množina rekurzivně spočetná. Jo, a teď ještě prosím vás tohle, to bych chtěl vysvětlit. Může to být množina přirozených čísel, anebo to může být množina slov v nějaké abecedě. Čímž myslím tohleto? Kdybychom si vzali třeba tu Peánovu aritmetiku, tak tam máme, snažil jsem se vysvětlit, že uvažujeme 4 spojky a 2 kvantifikátory, to je 6 symbolů, pak v tom jazyce máme, řekněme, že 6 symbolů, sčítání, násobení 0, 1, uspořádání takové nebo onaké, tak to je 12 symbolů, teď co ještě závorky, něco pro zapisování proměnných. No, dohromady jsem to spočítal, že by mi stačilo 18 symbolů. Takže všechny formule i všechny důkazy můžeme chápat jako posloupnosti, ve kterých se vyskytují, těch 18 symbolů můžu říkat abeceda, a všechny formule, ale taky všechny důkazy můžu chápat jako konečné posloupnosti slov. A slovo je teda, trošku jsem se do toho zamotal, promiňte, že o konečné posloupnosti symbolů a té konečné posloupnosti symbolů říkejme slovo v té abecedě, která má těch 18 znaků. Jo? No a ty pojmy rekurzivní i rekurzivně spočetná můžeme aplikovat i na množiny přirozených čísel, i na množiny slov v nějaké abecedě. A to, že slov v nějaké abecedě, to se nám právě hodí v té logice, protože v logice máme syntaktické pojmy, ty syntaktické pojmy jsou teda formule, důkazy, ale taky třeba počítačové programy můžeme chápat jako, no to je jasný syntaktický pojem. No a teď teda je prosím vás trochu jedno, jestli se teda bavíme o přirozených číslech nebo o slovech v nějaké abecedě, protože přirozené číslo je taky vlastně nějaké slovo v nějaké abecedě, když to slovo si můžeme představit jako jeho dekadický zápis, tak tam máme desetiprvkovou abecedu zatím. A naopak, když máme slova v nějaké abecedě, tak si můžeme vymyslet nějaké kódování těch slov pomocí přirozených čísel. To kódování nejjednodušší verze může vypadat třeba tak, že si řeknu, že když těch znaků mi vyšlo 18, tak těch 18 znaků budu považovat za číslice v nějaké 18-kové soustavě. No, tak to prosím vás jenom chci vysvětlit, teda vlastně asi hlavně tohleto. Když byste se koukali do toho Gödlova článku z roku 31, tak tam hned na začátku bude poměrně hodně zaclánět to, že Gödel tam dlouho mluví o tom, jak bude kódovat ty formule pomocí přirozených čísel. A zdá se, a i dokonce ten článek v té Wikipedii tvrdí tohleto, že tam je jako podstatné u té první Gödlovy věty vymyslet si to kódování těch formulí pomocí přirozených čísel, jo. Ale to k tomu bych chtěl říct, že dneska je ten důraz už úplně jinak. To, že formule nebo důkazy můžeme kódovat pomocí přirozených čísel, to já pokládám za samozřejmost. Teď jsem vlastně jednou větou řekl, jak by se takové kódování dalo udělat, ale co teda je podstatné, že máme tu teorii, ve které pracujeme s tím kódováním a že ty vlastnosti toho kódování jsou formalizovatelné v té teorii.
tohle to je podstatné. Jo? A ty vlastnosti toho kódování, nebo těch rekurzivně spočetných množin, o tom můžeme mluvit v té teorii, právě protože ta teorie má tak bohatý jazyk, že v něm je i to sčítání, to násobení. Jo? Tady je nějaký takový předěl, když tam bylo jenom to uspořádání, tak to byl prostě příliš jednoduchý jazyk, než aby se tam dalo mluvit o rekurzivně spočetných množinách v té teorii. Jo. Takže co je to ta rekurzivně spočetná množina, tak to se dá říct dvěma způsoby. Buď to, že existuje procedura, tak to jsem tady trošku svévolně použil slovo procedura, čímž myslím algoritmus, který spustíte a on rovnou něco začne dělat a nežádá od uživatele programu žádný vstup. Jo, a začne dělat to, že postupně, když ho necháte proběhnout jakoby do nekonečna, dostatečně dlouho, a na každý prvek té množiny si můžete počkat. Tím vstupem? Nebo jak zněla otázka? Vstup je takový pojem z teoretické informatiky. Když pustíte nějaký program na počítači, tak ten program obvykle začíná tak, že vám položí nějakou otázku, vy zadáte něco z klávesnice a to je ten vstup, který ten program má zpracovat. Jo? A nemusí to být z klávesnice, může to být třeba z disku toho počítače. Ale prostě obvykle program nebo algoritmus zpracovává nějaké vstupy, dostane nějaké vstupy, chvíli počítá a pak dá nějaký výsledek, čemu se zase říká výstup. Jo, takže ta množina je rekurzivně spočetná, tak to se dá říct dvěma způsoby. Buď to, že je možné ji vygenerovat, anebo alternativní definice, že pro tu rekurzivně spočetnou podmínku množinu máme takovouto podmínku, která začíná existenčním kvantifikátorem a za ním je něco, co je algoritmicky rozhodnutelného. Jo? Rekurzivní relace. No, tak nebudeme zdůvodňovat, že ty obě dvě definice vyjdou na stejno. A dostali jsme se teda možná k tomu, že vlastně pomocí tady těch rekurzivních a rekurzivně spočetných množin, pomocí těchto pojmů můžeme znovu popsat to, co jsem předtím říkal o těch kalkulech. A to, jak jsem říkal, ars inveniendi a ars judicandi. Jo. Když už máme teda nějaký důkaz, tak to, jestli to je nebo není důkaz, se dá poznat algoritmem. A to je tady řečeno tak, že poznat, jestli y je důkaz dané y je důkaz daného x v té dané teorii, jako je Peánová aritmetika, tak to je rekurzivní podmínka. Jo, tahle ta rekurzivní je. No a teď teda její existenční kvantifikací dostaneme množinu všech dokazatelných sentencí, protože sentence je dokazatelná tehdy, když existuje její důkaz. Jo? Takže tady máme teda množinu popsanou takovouto existenční podmínkou, takže já tvrdím, že toto je vlastně typická rekurzivně spočetná množina. Množina všech sentencí dokazatelných v nějaké teorii. Pokud je splněn teda předpoklad, že axiomy té teorie tvoří rozhodnutelnou množinu. Jo? Tak takhle to je třeba s Peánovou aritmetikou. Peánová aritmetika má několik jednotlivých axiomů plus jedno schéma, ale dohromady se dá algoritmem poznat, co je a co není axiom. Takže Peánová aritmetika splňuje tuhletu podmínku, že má rekurzivní množinu axiomů. No a potom všechno, co se v té teorii dá dokázat, tak tvoří rekurzivně spočetnou množinu. Dělá to dojem, jako že ty rekurzivní a rekurzivně spočetné množiny, že to je něco, co vzniklo v té teoretické informatice.
v souvislosti s počítači, ale teda já tvrdím, že si to vymysleli logikové, jako vůbec počítače vlastně, a že to vzniklo v logice. No a teď teda základní vztahy mezi těmi pojmy, když nějaká množina je rekurzivní, tak je automaticky rekurzivně spočetná. To tam je to Ačko, takže si představujte, že některé množiny jsou teda rekurzivní, tak to jsou ty, které, kde máme ten algoritmus, který rozhoduje, a nějaké další množiny jsou jenom rekurzivně spočetné, tak tam máme aspoň tu proceduru, která tu množinu vygeneruje, ale možná, že ta rekurzivně spočetná množina není algoritmicky rozhodnutelná. No a teď teda rekurzivní množiny jsou uzavřeny na komplement. No samozřejmě, když máte algoritmus, který rozhoduje, co je a co není v A, tak taky máte algoritmus, který rozhoduje, co je a co není v tom komplementu té množiny A, protože to stačí v tom programu zaměnit ty odpovědi ano a ne. No, ale rekurzivně spočetné množiny, dá se říct, že víceméně nejsou uzavřeny na komplement, protože ten komplement té rekurzivně spočetné množiny, teda ten už rekurzivně spočetný není. Leda, že ta rekurzivně spočetná množina by byla taková rekurzivně spočetná množina, která je dokonce rekurzivní. Tak tomu poslednímu se teda říká postova věta. A dá se taky říct tak, že když ta rekurzivně spočetná množina je taková, že její komplement je taky rekurzivně spočetný, tak ta množina je dokonce rekurzivní. No, takže pro ty teorie, jako je Peánová aritmetika, tak máme teda takovýto zhruba obrázek. Tady jsou axiomy té teorie. Z těch axiomů se něco dá dokázat, a to je ta množina těch dokazatelných sentencí. Jo? Tak to máme tady. A teď tady máme ještě množinu vyvratitelných sentencí. Ref jako refutable. Jo? A sentence je vyvratitelná tehdy, když její negace je dokazatelná. To je definice té vyvratitelnosti. A ty dokazatelné, to jsou některé z těch, které platí. A Gödelova věta o neúplnosti, první Gödelova věta o neúplnosti, říká, že tahle ta část těch, tady to TH, to je jako teorie té struktury N, jo? Všechno, co platí v té struktuře. No a první Gödelova věta o neúplnosti říká, že tady ta část je neprázdná, existují nějaké sentence, které teda v té struktuře přirozených čísel platí a přitom dokazatelné nejsou. A s těch úvah o těch rekurzivních a rekurzivně spočetných množinách se to dá dokázat dvojím způsobem. Jeden je ten, že tahle ta množina není rekurzivně spočetná. Těch všech platných sentencí, tak se nemůže rovnat množině, která rekurzivně spočetná je. Těch dokazatelných sentencí. Jo? A nebo druhý možný argument, tamhle přes tu postovu větu, tadle a tohle, tohm a ref, to jsou dvě rekurzivně spočetné množiny. Pokud dokážu, že jedna z nich není rekurzivní, tak je jasné, že nemohou být navzájem komplementární. To je tady vlastně napsáno. Jo? Takže k tomu, abych dokázal tu Gödelovu větu, tak vlastně, no, tak já už to teď myslím, že můžu shrnout velmi rychle. Potřebuju dokázat, že s těmi rekurzivně spočetnými množinami dokážu něco udělat v tom jazyce té aritmetiky, každou rekurzivně spočetnou množinu popsat nějakou formulí v tom aritmetickém jazyce. Jo, a to je to, co by neplatilo pro ty jednodušší struktury, mezi něž padne i ta struktura reálných čísel. Jo? Tak tohle to je zhruba schéma, vlastně jsem vám neřekl nic konkrétního, ale tohle je zhruba teda schéma toho, co já rád popisuju jako strukturální důkaz té první Gödelovy věty. Jo? Nějaké dvě množiny, třeba tady ta a tady ta, se nemohou spolu rovnat, protože mají úplně jinou aritmetickou klasifikaci. Tahle rekurzivně spočetná, tahle není.
No a souvisí to teda s tím, že ten jazyk je, teda znovu říkám, dostatečně bohatý, protože to sčítání a násobení tam vlastně dělá to, že každou rekurzivně spočetnou množinu mohu popsat nějakou formulí v tom jazyce. No, takže možný způsob, jak vyslovit tu první Gödlovu větu, je tohleto, že taková formule, jejíž ty všechny instance dokazatelné jsou a přitom ta univerzální kvantifikace dokazatelná není, takže ta existuje v každé takové teorii, jako je Peánová aritmetika. No a pak je ještě druhá Gödlova věta, která vlastně dává konkrétní příklad takové formule. Když ta teorie, jak jsem vás přesvědčil, má dostatečně bohatý jazyk, takže uvnitř té teorie mohu mluvit o kódování posloupností, mohu tam mluvit o formalizované syntaxi, takže vlastně uvnitř té teorie se můžu bavit o formalizovaných důkazech a o tom, jestli nějaké číslo je nebo není důkazem sporu. Číslem, které je numerickým důkazem sporu. Jo? A žádné konkrétní číslo, 0, 1, 2, 3, ani 4, nic, není důkazem sporu, ale tvrzení, že žádné číslo není důkazem sporu, to dokazatelné není. Tvrzení, že žádné číslo není důkazem sporu, to se dá chápat jako tvrzení, že ta teorie je bezesporná. No a ta druhá Gödlova věta teda říká, že ta teorie není schopná dokázat svou vlastní bezespornost. Kdybyste si chtěli vyzkoušet tu za domácí cvičení, kdybyste chtěli, tak napsat, jak se řekne v tom aritmetickém jazyce, že číslo x je mocnina dvojky. Jo, tak jako jsme napsali, že to je takový test, že abych vás přesvědčil, že ten jazyk opravdu je dostatečně bohatý, tak to, že x je prvočíslo, to jsme v tom aritmetickém jazyce napsali a teď ještě napište, že x je některé z čísel, jako je 2, 4, 8, 16, 1, 64, 256. Jo? Jak se tohle to napíše aritmetickou formulí? No a zajímavé je na tom to, že nemám v tom aritmetickém jazyce máme symboly pro sčítání a násobení, ale nikoli pro mocninu. Jo? Ale přesto ten jazyk je dostatečně bohatý, aby se tam o těch mocninách mohlo mluvit. Tak děkuji za pozornost. Bylo to teda další, než jsem si myslel. Já jsem to s těmi slidy asi nedokázal dobře odhadnout. Tak doufám, že jsem vás moc neunavil. Rozhodně je pro mě čest mluvit o tomhletom v takovém krásném místě. A před takovýmto publikem. Večer. Já teda, jestli byste se mohl vrátit na slide, já nevím, který to byl, jestli to byl 8. A mě tam teda asi bohužel něco uniklo a rád bych se na to doptal. Jo, tady byl ten pátý axiom a ten vlastně říká, že existuje pro každé přirozené číslo o jedna větší. K čemu potřebujeme takový axiom, když víme, že množina přirozených čísel je nekonečná? Takže vždycky bude existovat už z principu číslo o jedna větší. No, počkejte, ale smysl těch axiomů je, abyste měl napsaný nějaký seznam předpokladů, se kterými hodláte vystačit ve všech důkazech. Jo. A s těmi předpoklady chcete vystačit ve všech důkazech, odvolávat se jenom na ty předpoklady, čili na ty axiomy, a ne na nějakou svoji znalost o přirozených číslech. Jo? Ta teorie vznikne tak, že ty axiomy vypozorujete z té struktury přirozených čísel. A teď si řeknete, s tím já vystačím a budu dokazovat jenom z těch axiomů a zapomenu, kde jsem ty axiomy vlastně vzal. Jo? Takže já vlastně neřeším vůbec tu množinu, o které se bavím, jakoby
navažuji jejich charakter, když stavím ty axiomy? No, o té řeknu, že z ní jsem vypozoroval ty axiomy. Jo. A to, že ty axiomy v té struktuře platí, to řekněme, že na to jste kývnou. Jo, že ty axiomy tam platí. Jo, ale teď to, co mi připadá vzrušující, je to, že cokoliv dalšího se už z těch 6 axiomů dá dokázat. Jo, se to můžu. Počkejte moment. Ještě tady... Jo, mně se zdálo, že to předtím ne. Že se už bez toho musím obejít a ono je to přeci jen... Ještě to má jeden zajímavý aspekt, že jste řekl, že ta množina je nekonečná. A ta nekonečnost, to je taky trochu zajímavá věc, protože co je dokazatelné a nedokazatelné, se můžete ptát jenom u toho, co dokážete vyjádřit v tom jazyce. Jo? Takže to, já neříkám, že to nejde, že jo? Ale vlastně zeptat se, jestli těch čísel je nekonečně mnoho, to, dokud to nějak neprecizujete, tak to není vlastně žádná otázka, protože není úplně vidět, jakou formuli myslíte. Jakou formuli chcete vyjádřit to nekonečno. Jo, jasně, ale pro tu množinu přirozených čísel to tak je. Počkejte ještě, možná jste mohl říct taky trošku pádnější argument, kdybych si vzal reálná čísla nebo racionální čísla, kde to uspořádání je husté, jo? Tak to je lepší, tak neexistuje žádný nejbližší mezi těmi většími, protože to uspořádání je husté. Já se chtěl zeptat, když mám množinu, ta je rekurzivně spočetná, rekurzivní nebo rekurzivně spočetná, mám dva případy, a pod množinu, aby nebyla rekurzivní nebo rekurzivně spočetná. Existují takové případy, nebo dá se to nějak popsat teoreticky? Myslím, že zatím je trochu takový... Zatím, co říkáte, je takový předpoklad, který ale nemůže být pravda, že když něco má nějakou klasifikaci, takže ta podmnožina má taky takovou klasifikaci. Jo? No, ale to tak nemusí... Množina je rekurzivní, vemte a podmnožina rekurzivní není. Jo, tak vemte si za tu množinu, která je rekurzivní, prostě všechno. Celou tu množinu přirozených čísel nebo všech těch slov dané abecedě. Jo, tak ta je prostě triviálně rekurzivní a má nějaké ty podmnožiny. Jo, ta rekurzivnost nebo nerekurzivnost se rozhodně nepřenáší ani na rekurzivní spočetnost, ani na podmnožiny, ani na množiny, protože pořád jsme vlastně v tom stejném oboru těch přirozených čísel. Jo? A ty dvě krajnosti, prázdná množina a ta celá množina těch přirozených čísel, nebo prázdný jazyk a ten celý jazyk těch všech slov, tak ty rekurzivní jsou. Takže jak jste teďka říkal o těch množinách, že to je závislý pouze na těch axiomech a o té množině nemusíme jako vědět nic, abychom z toho potom dostali ty formule? Jsou to jakoby dva kroky na začátku. O té struktuře samozřejmě co vím, protože z té struktury vypozoruju ty axiomy. Jo? Ale teď teda jako logik si kladu tu otázku, jestli pak je to všechno. Jestli pak k tomu svému úhlednému seznamu těch 6 axiomů bych neměl ještě něco přidat, co v té struktuře přirozených čísel taky platí a přitom z těch mých 6 to dokazatelné není. No a tak u těch reálných čísel, tak tam my víme, že to je nějaká množina a můžeme tam z toho přece vygenerovat i ty přirozené čísla tím, že vezmu tu jedničku. No, to je, ano, to je dobrá otázka. Dobře, tam nebyl otazník, tak jak to, že to potom funguje jinak, než na těch přirozených číslech? Já se pokusím dát dohromady nějakou pádnou odpověď, jo. To, že teda ta množina je rekurzivní, podmnožina nemusí být, nebo naopak, to jste nějak vzali na vědomí, jo. A teď se bavíme ne o množinách a podmnožinách, které jsou nebo nejsou rekurzivní, ale teď se bavíme o struktuře a podstruktuře.
tak ta struktura reálných čísel má podstrukturu racionálních čísel, struktura racionálních čísel má ještě podstrukturu celých čísel a ta má ještě podstrukturu přirozených čísel. Jo? A kdybych v té jo. Kdybych v té struktuře celých čísel dokázal říct, co je přirozené číslo. Tak bych dokázal tu Gödelovu větu přenést z té struktury přirozených čísel na strukturu celých čísel. Jo? No a to taky, že dokážu, protože pokud někdo jste trochu nakukovali do teorie čísel, tak je tam taková něco, čemu se říká věta o čtyřech čtvercích. A ta říká, že každé přirozené číslo je součtem čtyř druhých mocnin. Jo, a ta má pro logiku takový význam, že já můžu teď vyslovit definici, která říká, že číslo je celé tehdy, když je celé číslo je přirozené tehdy, když je součtem čtyř druhých mocnin. Jo? Čili uvnitř těch celých čísel dokážu vyslovit definici, která říká, které číslo je přirozené. Jo? Ale nic takového nemůžete udělat v té struktuře reálných čísel. Jo? Tomu se říká, že máte teda tu velkou strukturu těch reálných čísel, tam má podstrukturu přirozených čísel, no a ta podstruktura teda z hlediska těch rekurzivně spočetných je bohužel, nebo podle mě pěkná věc, že je složitější než ta celá struktura. Jo? Nebyla by, kdybych dokázal vyslovit definici, která říká, že reálné číslo je přirozené tehdy, když. Jo, ale taková definice není. Dokázal jsem vyslovit definici, která říká, že celé číslo je přirozené tehdy, když. Jo, je součtem čtyř druhých mocnin. Nejde nic udělat takového, že bych řekl, reálné číslo je přirozené tehdy, když. Ale je velmi, velmi obtížný výsledek od Vandy Šmělev, která byla žákem Alfreda Tarského. A ten jí dal za úkol zjistit, jak je to se strukturou racionálních čísel, a tak to, když to dostala za úkol, tak to teda udělala, že takovou definici, co jak říct, že racionální číslo je přirozené tehdy, když, tak opravdu našla. Jo? Ale velmi těžký článek je to. Takže indukce, že vezmu jedničku, potom sčítám, to tam není připustná vůbec. No, počkat, tak myslíte správným směrem, ale není to dobře. Indukce je prostředek k tomu, jak dokázat, že všechna přirozená čísla mají nějakou vlastnost. Indukci si mohu v té Peánově aritmetice dát jako axiom, a to tam taky teda se jeví jako axiom. A ta indukce říká, že nějaká vlastnost, kterou má nula a která se rozšiřuje z každého čísla na číslo jedničku větší, tak takovou vlastnost musí mít všechna přirozená čísla. Jo? Ale ta vlastnost, abych to tam mohl vůbec formulovat jako axiom, tak ta vlastnost musí být formulovatelná v tom jazyce. S tím sčítáním a násobením. Jo? Takže já nemůžu říct třeba, není vidět, jak bych napsal, a nejde to ani napsat, že do každého čísla se dá doskákat konečně mnoha skoky z nuly, nebo něco takového. Jo? Protože když řeknu doskákat konečně mnoha skoky z nuly, tak tím vlastně říkám, tak teda jedním, dvěma, nebo třemi, nebo čtyřmi, a to, co dohromady říkám, tak to vůbec říct nejde, protože je to vlastně nekonečná disjunkce.